Takže ahoj, my jsme Beta a tohle je Vyčiluj se. You see the drip, I'm fitted up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Sponzorem téhle série je Chili Doktor. V popisku videa najdeš odkaz na jejich webové stránky a kde si můžeš objednat tyhle všechny chili papričky, které ti udělají doma fire. S 20% slevou od nás. Stačí použít slevový kód PIMS20 a dostaneš 20% slevu na objednávku. My teď se přesuneme na video. Pravidla téhle série, kdo ještě nevěděl, tak v jedné mističce máme úkoly a v druhé mističce máme chili papričky. Je tam paprička od nejmenší až po nejpálivější na celém světě. A úkolem téhle série je co? Hodit se do chillu. Vychillovat se. A jelikož se vytáhnete třeba tu nejpálivější na celém světě, tak to bude trošku jako hardcore se hodit do chillu. A tohle je přesně... Vychilluj se. Nebo nebuď v chillu. Vyrosovat. Tak losuj, nene, pojď, vytáhni si, co jsi vytáh. Ano, vytáh si z péro. Vydávej si. Co jsi vytáh? Vždy si papričku, namaž se opalovacím krémem. A na péro. Jdi se opalovat na 5 minut. Ty kokos, tak ty docela příjemné. A vytáhni si ještě jako tu vrčeli papričkou, tak toho nemáme málo. Pojď. Pojď, já mu přeji úplně největší randu. Teď už nebude mít štěstí, to by bylo moc na... Ne, já si myslím, že... Já doufám, že... To si děláš! Hej, já jsem král tyhle série. Já si kurva začnu sázet. Zas kašmír. Kašmír. Dopíše ty papírky. Neny. Kámo, já tě jsem děl v rukávu. Jasně, vole. Dobře, takže jdeme na Nannyho. Pražu Manchester, abyste viděli, co si dělám ze soupeře. Ještě máš na ruce vytetovaný? Liverpool. Takže já versus Praha. Beru to jako jasnou výhru. Kam, ale to není moc výhra, já sice tady v puse budu mít pohodu, ale na těle ty vole ne. Co má? Karolínu, že jo. Ale jsi měl na těle Karolínu, tak si podle mě nestěží. Akorát ne Karolínu, Petr. Tyva, to se dá docela dost podle mě, až moc. Ještě. Hej, ne, ale... No, ještě. Ty pičoji se čuráci, vole. Koukos zase nedá, vole, ani dýchat, vole. Na to, že mi na těle. Jo, to vypadá nějaká omáčka. Jo, jo. To připomíná trošku jogurt a menzes. Jogurt a menzes. To je skoro nevím. Kámo. Ty vole, kámo, kolik tam to mám dát? Kdy to začalo tak působit? To já nevím, třeba tak za... Kámo... To je... Wow... Posrala, jak posrala liška. Už se pálí? Upínáme se to. Už to pofakoval na trošku, no. Dej si to do pupíku. Nebrý. Kámo, chtěj vymeju hlavně. Ještě, mrště. Dokusat. Hej, ale jakože... Musím říct, že ten kašmír jako docela pálí. Já jsem jo, měl teď dva dny zpátky. Jo, pálí. Jo. Pálí a jo. Už to je jako 20 sekund a ty se stále neopaluješ, takže jako budeš svým vody. Kámo, ne. Bude nastavený čas. Já, kámo, už začíná dobře fungovat. No, máme teprve minutku, kamaráde, za sebou. Tebe to bez toho stojí bradavky, to je kámo, musím furt ležet? Jo, měl bych, no. Ty vole, kámo, ne, ale upalovat se dá i ve stoje, vole. Prej. V téhle challenge ne, ještě 2 minuty musíš tak. Lež ty hajzle. Musíš, ani se nehní. Píče, vole, normálně kreténi, vole, to je... Gang, vole, idiotů, vole, prostě píčusové, vole. Jo, Beta. Beta ser ze stavidla. Ej, kolik mám ještě? Ještě 6 minut. Kde to prdele, hej, ne, 2,5 minuty. Ještě půlku. Ej, kamo, já se normálně cítím... Ještě dvakrát tolik. Půlce. Ej, kamo, já se normálně cítím, jak kdyby měl, vole, pod kůží, vole, 750 tisíc mravenců, vole. Oni mě tam úplně těch rezavých zmrdů, vole, oni mě tam rozežerali. Rezavý. Hele, umíte někdo hodinky s ručičkama? Jenom, že nevím přesně, kolik to je. To je 2,
2:52. Ještě 4 hodiny. Takže tam je zatím jenom minutu, ne? Počkej, vole, ty smrdy, až to budeš mít v sobě, vole, ti budu sypat ty hajzlíky. Kámo, a víš co je fiči, já se na to nemůžu ani šáhnout, aby se poškrabal jako svině, poškrabej mě, files. Tak počkej, hele, na to znám takovou dobrou věc. Indickou, teda indiánskou. Indiánskou. To je takový pořekadlo v betě, kdo jinému mamu píchá, sám do ní stříká, takže... Ale myslím, že ještě půl minuty. Aaaa, býba, ty jsou stopro, ty zmrde. Hej kámo, ne, už jdu fakt do prdele. To byste měl mezi čas. Když se týka zvednem, tak budeš muset další 5 minut znovu. 10, 9, 8. A ještě minutu. Fakt, počkej, už je tohle, já fakt potřebuji do sprchy, do piču už. Ne, ne, ještě počkej. Teď. Můžeš. Ty se osprchoval, ne? Se jdem sednout. Já? Kámo, se tobě vymrdám tady, vole. Píčové to natěklo na rýka, Carlos, vole. Kurva! Kurva, to jsem dělal největší čurákovi, mě to natěklo teďka na rýka. Do píče, vole. Jau. Kámo, čekuj, jak zpíčovaný, vole. Jde to vidět? Kámo, brutálně. Je to brutálně. Píče normálně jako samoopalovák. What the fuck? Ok, ty píče. Kámo, ty vypadáš, kdyby tě znásilnil ještě té kurvy, ty vole. Jaká já, vole, po noci. Já to ještě trošku rozdýchám, ty vole, a můžeme jim pokračovat, ty vole. A dejte mi chvíle, ty jo. Krásný, vole, krásný. Poši, vole. Ty vole, jsi nějaký snědčí dneska. To jsi takhle. Indián. Jo. Kol. Let's find it. Kámo, tam co slovka. Vyber si soupeře, se kterým si budeš házet s vajíčkem. Komu se rozbije, dá si vybranou papričku. S kým jdeš? Jo, tak já se vezmu tady Karla, ten se na to tak usmíval. Já jsem ještě nebyl zatím. Charlie chce. Souboj. Málo piču, kámo. Kašmír. Kámo druhý. Buda existuje. Co to je za díl, kurva? Teď ty, kámo. Vrátí tam zpátky. Vrátím ti zpátky. Protože tady vytáhnu taky, ne? Kámo, to by bylo dobrý. Myslíš, já zkouším podle hlatu, víš? Zkouší to najít, druhý víš písmo, co? Víš, úplně rozjíždí, vole. No, vole. Kámo, fakt. Tady dáme. Ty vole, vzáze, ty vole. Vzáze, no pojď. Dobrý. Ale nerozbilo se. Jasně. Pojď mi. Wow. Další. Vajčníku. Celou, máš tam ještě. Celou. Celou. Však jsem dával to. Celou. Tam je ještě stovek. Na fíjo. Celou, máš tam ještě. Taky do nosa ještě. Je to ze stolka, asi dobře od vajíčka, je? Krása, tak to má být. Ukaž to, kámo, počkej. Ty vole. To spíš na ksichtěj, ne? Dobrý. Pálí, ale trošku, jako neříkám. Že jo, kámo, že štípe. Já jsem ti to hovořil. Krása kluci, takže jednu čerp papričku pro Fílu, dvě čerp papričky pro Káju a jsme spokojení. A teďka jeden úkol pro Prážu. Jsou sloh, ty jsou eseje jak prase. Ukažte na kameru. Na to, ty vole. To není úkol, to se tam co nakoupit, vole. Dej si papričku, strč si do pusy lžíci a hajzl papír. Asi na tužičku teda. S touto konstrukcí v ústech. Zdolej určenou trasu. Pokud ti papír spadne, dej si další papričku a pokračuj. Ok, ty žlosu. Míráš si. Tornáda škorpion. Wow. Konečně něco pořádnýho. To vůbec nevím, co to je. To je druhá nejpalivější. Někdo to tady musí odtahat, vole. Jdem na to. Tak jo. Takže, teď nám čili papričku. Tu si dáš?
no. Sníš, potom si dáš lžičku do pusy, pak má péro do pusy, teda, musím se říct, hajzl papír. Ne, dáš si na tu lžičku, si dáš ten hajzl papír a musíš překonat tohle, například na tu opičí dráhu. Dobrý. Tak zvedněte ruku, jestli můžu. Tak můžu. Beta. Beta. Já už chci říct, že když jsi řekl beta, tak nezvedl ruku. Zvedl. Tak to jsou píči, kámo. Chilluj! Hoď si do čeho. To lžičko ani neudrží, že? 3, 2, 1, start! Takhle někdo nebá, jo? Můžeš to obejít dvakrát, nesmysl. Dvakrát. Jenom obejdeš stůl. Můžeš ho obejít. Pojď tam botu, tak pod nohou. Dobrý, Olympionik. No pohoubil se, dobrá, jo? Ještě se musíš vrátit a obejít to znova. No? Musíš si kliknout druhá. Já znova. Máme tady druhou, no. To už fakt nedá, kámo. Ty vole. Píčo. Stráži. Dobrou chuť. Život je kunda. Smír se s tím. A my taky. Ne, život je kunda, vy jste kundy. Říká se to. Dej si to už. Tak, a teďka lžit si do pusy a jdeš znovu. Znova! Ale proč ty zmáčkni ten cuplík bez toho plná a vyhrál? Zmáčkni ten cuplík. Ten to nebo? Kurva. Luky, emoce? Seru na emoce, vole, to jsou nejhorší, ty vole. Já to, práci. Chceš ukázat emoci? A ještě tady všichni umírají, ale my neumíráme, protože máme beťácký merch, takže v popisku videa můžeš objednávat beta shop, trika, mikiny, roušky, všechno máme. Takže pokud se chceš připojit do spolku beta, tak objednávej. Lupky kluku, vole. Bomba. Takže přichází tady ta nejhorší část dne, večera a čehokoliv. Beru si já úkol a já popričku. Takže úkol je poslední. Přilep si ruce k chodidlům do kříže a dej si papričku. Úkol končí, až vypiješ sklenici mléka. Seru na to, ty vole, seru na to! Píči, to bude nějaká, ať je na Karonýla líprné. Karonýla líprné. Já, je tam Karolina. Albi bude mít šanci tehda, kdy se napije. A od ten moment ho rozvážeme, takže se bude muset napít jak pes. Kámo, tohle je nezákonný, to prostě vole... Kámo, to je čurákovina úplně. Fakt nasranej. Jako reálně jsem nasranej, ty vole. Takže Albi, kterou chci začít, levo nebo pravo? Tyhle, strč mi to tam, teda. Tady už jdou tři, vole. Váš bude zalepenej, kámo, dívej. No i kámo, víc toho nedávej radši, no. Aaaaaa! Strašně to trhá chlupy! Aaaaaa! Kurva, strašně to trhá chlupy! Vidíš to mlíko tamhle? Čeká na tebe, ale až si dáš... Čili papričku, kterou tady práža přichystá. Tamhle neznamenalo tady. To znamená opravdu tamhle. Kurva, vole. Takže... Naše kámoška Karolína. A píčo. Karolína příjmením Reaper. Hej, Karčo, čauko! No to jsem, no. Ne, piču já, kámo. Já to fakt nesnáším. Potřebuješ kouče, nebo to zvládneš sám? Jsi dal rukou. Hele, důležitý u toho je myšlení. Myšlení, jo, všechno je to v hlavě. Pojď. Chceš pohlas na ruku? Jedem. To pálí! Čilka! Už jsi na půl cestě.
Není to na vyšší skoku ještě. Cíle cesta. Ne, počkej, kámo. Neskoč si to. Kámo, počkej. Kámo. To jsem už jsem se dotkl jazykem. Jdi do píči, to ješ potom. To je pičovina, skurvina. To bylo super. To bylo super. Čo se dobře. A pičo! Albi se slzama v očích a se sejrem v puse. Tímhle končí dnešní Večiluj se a podpoř nás tím, že objednáš nějaký pytlíčky a zkusíš si to doma taky. Popisku videa máš odkaz na Chili Doktora s 20% slevou, jeden balíček stojí nějakých 50 korun, takže to není nějak extrémně moc, plus 20% sleva, což je o 10 korun míň, což není zase tak jako jasná víra, ale to o 10 korun míň, ale ve velký objednávce to udělá dost. Takže dneska je to konec Večiluj se a uvidíme se příště. My jsme co? Beta! Serena na pravidla! A na Chili! A na všechno! Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with. Jaké jsou tvoje pocity? Pěš do piči. Ej, pokud vás fakt pálí vínere, tak to prostě nedělejte do piči, vole.